Dobrý den, přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks, dneska s Milošem Říhou. Ahoj, Miloši. Ahoj, Petře, moc tě zdravím na dálku a zdravím taky všechny posluchače a diváky. Já bych ti představil, tak pracuješ jako ředitel Skautského institutu a my jsme se nedávno potkali na konferenci Forbes o lepším Česku a my už se známe dlouho, takže jsme si řekli, že konečně spolu taky natočíme podcast, takže já tě tady vítám. A ještě bych řekl, že tenhle ten díl přináší společnost Samsung a na konci bude pro diváky drobný dárek. Já jsem zjistil, že už jsem měl tady docela hodně skautů, že jsem tady měl pana Eduarda Marka, který mu je 103 let, měl jsem tady Jiřího Zajíce, Eddieho, a vlastně docela často se setkávám s tím, že právě skautské hodnoty jsou hrozně moc blízké tomu, co my se taky snažíme dělat, takže díky za to. A já ti možná začnu, hodnoty v dnešní době a vůbec jako hodnoty skautů v dnešní době, jak se na to koukáš, a tohle z toho téma bych s tebou rád rozebral. To je taková jako těžká, dost komplexní otázka na začátek. Jo. Já bych to nějak zkusil pojmout v rychlosti. Když se řekne to slovo scouting, ono už v sobě má, že jo, takový to anglický ink, že to je nějaká činnost, nějaký dělání. A já si myslím, že to, co na tom scoutingu je unikátní, není samo o sobě to, že to je nějaký hodnotový systém, ale že to je vlastně jakoby velice chytrý, komplexní a zajímavý pedagogický koncept. Jo. Vlastně, kdybych tam dal něco jako někde do jádra, proč ten scouting si myslím, že funguje z hlediska hodnot, podle mě to je výchova k tomu, že člověk v životě může zažít nějaký druh důvěry k tomu, že nevím, svým životem může zanechat svět o něco málo lepší, než jak ho našel. To mi připadá jako taková nejvýstižnější formulace a mně připadá velice hodnotný takovou věc v životě mít možnost zažít. A zároveň mi připadá důležitý, že určitě scouting není jediná organizace, jediný hnutí, který takovou věc říká. Myslím si, že jich je celá řada a rozhodně v historii celá řada takových byla. To, v čem si myslím, že ten scouting jako velmi výrazně předběh dobu, je spíš to, že to je opravdu zajímavý pedagogický koncept, který v sobě spojuje velmi jako zajímavý prvky, které před těmi víc než 100 lety byly jako velmi unikátní. Mnoho let předtím, než někdo vyslovil slovo adolescent, tak myslím, že ty lidi, kteří zakládali scouting, tak v podstatě jakoby dokázali prokouknout duši těch mladých lidí a nějakým způsobem pro ně připravili pedagogický koncept, který je oslovil. A někde jako v jeho jádru, kdybych se vrátil k těm hodnotám, určitě je, že je to nějaký druh všestranného rozvoje. Si prostě myslím, že scouting v nějakém dost antickém duchu vnímá toho člověka jako velmi celistvou bytost, která by měla být svým životem schopná naplňovat vztahy sama k sobě, vztahy k lidem kolem, ke společnosti. A člověk vlastně by měl mít vztah i k něčemu, co ho přesahuje. Myslím, že to je takový samozřejmě jako obtížná oblast, kde si myslím, že když někdo si doplní slovo Bůh, někdo si tam doplní nějaké přesažné hodnoty, ale zároveň si myslím, že ten scouting v jistém smyslu říká, že ten smysluplný život se dá prožít jenom tehdy, když se v něm nějaké hodnoty odráží. No. Takže to je to takový, myslím, že ten pedagogický systém jistě na nějaký hodnotový orientaci je velmi, velmi, velmi založený. No. Prostě třeba jeden rychlej příklad, skauti po celém světě se zdraví takovým jako pozdravem. Ty tři prsty symbolizují právě ty tři principy, které jsem říkal, že člověk by měl naplňovat vztah sám k sobě, ke společnosti, k přesazeným hodnotám. A zajímavá ta hodnota v tom pozdravu je v tom, že ten palec nějakým způsobem zaštiťuje ten malíček, že prostě vlastně říká, že silnější chrání slabšího, že ten, kdo může v jakýkoliv vlastně životní situaci, by měl být nějak si vědom toho, že slabší silnější pomáhá slabším. A myslím, že vlastně v tom scoutingu bych nehledal velký filozofický systém, který neustále jako prohlubuje nějaký poznání světa, ale to, že vlastně velmi konkrétní hodnoty, který navazuje na různý historický období, myslím, že si celou řadu věcí bere z antiky, z křesťanství, z nějaký rytířské kultury, tak nějakým velmi konkrétním a praktickým způsobem v podstatě se zrcadlí v tom pedagogickém systému. Oni skauti, že jo, vždycky, když bylo české zemi nejhůře, tak nevěděli blaničtí rytíři, ale začali pomáhat skauti, že jo, v druhé světové válce, v odbojích a tak dále. Tak jak se na to díváš? Já se tady tím hrozně jakoby nerad prsím, jo, z pohledu naší generace, protože mě teď 36 let a v podstatě popravdě řečeno bych řekl, že si myslím, že já a moje generace jsme vyhráli něco takový jako velký historický jackpot, jo, že
že myslím si, že to, že se člověk hlásí ke scoutingu nebo se cítí být scoutem, ještě vůbec neznamená, že nějaký konkrétní situaci nějak neselže. To samo o sobě nic neznamená. A zároveň asi bych to podtrhnul, že si myslím, že když se člověk podívá na tu historii, tak rozhodně skautský hnutí a skauti sehráli v různých kritických situacích velkou roli. Ať už to byl nějaký protikomunistický odboj, protinacistický odboj. Myslím, že skauti v mnoha momentech, když existuje nějaká krize humanitární nebo jsou povodně nebo tak, tak si myslím, že prostě ta organizace celkem naskočí a něco dělá. Myslím, že to platí teď třeba v té covidové době, kde Junák jako organizace zřídil v podstatě linku pomoci seniorům. Spoustu oddílů šili roušky, zavřeli se někam do sklepa a šili měsíc roušky třeba. Já myslím, že vlastně ty oddíly, jakkoliv třeba i ten scouting teď je velmi omezený, podobně jako všechno možné ve společnosti, tak si myslím, že se furt jako hledá ten konkrétní způsob, jak pomáhat. Zároveň ta současná doba je teda v tomhle tom velmi specifická, protože si myslím, že je to první doba, kde určitá forma hrdinství je vydržet vlastně být doma. No. To je taky pravda, no. Že dneska není hrdinství něco dělat, ale hrdinství je nic nedělat. Je to trochu tak, no, myslím si, že to tak trochu je, no. Ale jenom jako ještě možná víš, jako tý otázce určitě víš, že to je jako spoustu historických, řekl bych, příkladů konkrétních lidí, kteří se hlásili ke scoutingu a v podstatě nějakým způsobem se hlásili k tomu, že scouting jim dal něco podstatného do života a skutečně bych je označil za obrovský hrdiny. Myslím, že opravdu je spoustu desítky až stovky příkladů lidí třeba z 50. let, kdy prostě to byly chlapy a ženský, kteří za scouting šli prostě sedět, protože ten scout jako nějaká principiální výchova k demokracii nebo k tomu, že ten člověk ve svém životě hledá nějaký výraz pro to, co pro něj znamená svoboda, tak pro všechny tyhle totalitní režimy samozřejmě byl naprosto nepřijatelný a taky to jako ty skauti velmi, velmi odskákali. Jo. A myslím, že je zároveň nutný říct, že ani ten scouting samozřejmě není jenom jako plný jenom pozitivní příkladů. Já si myslím, že samozřejmě jsou tady jako různý historický momenty, které jsou velmi zajímavé v tom, že i ta organizace se nějakým způsobem s tím musela umět poradit. Jako velmi zajímavé v tomhle, tom je třeba rok 1970. Jo. Tam já si myslím, že i v té skautské organizace se zrcadlí něco, co je takový jako celospolečenský moment historický, že najednou skončilo pražské jaro a ta společnost byla vlastně postavená do situace, jak se vyrovnat s okupací, s tím, že nastává to zvláštní normalizační doba. A tehdy v podstatě ten komunistický režim znovu řekl, jako skauti nemůžou být. A tu organizaci to fakt dramaticky rozštěpilo. Bylo tady jako část lidí, kteří říkali, vrátí se 50. léta, radši ruce pryč. Byli tady lidi, kteří řekli, zůstaneme co nejdýl s dětma a vezmeme ty naše oddíly a budeme fungovat v pionýru. Byli tady lidi, kteří začali fungovat v ilegalitě a dělali scouting opravdu v podstatě jako s velkým rizikem osobních jakoby postihů. A já jako z dnešní perspektivy bych si rozhodně netrouf kohokoliv z nich soudit. Jo. Myslím, že zrovna tohle dilema je opravdu velmi specifický pro celou společnost, pro kohokoliv v té tehdejší době. A je to jako velmi zajímavý, že samozřejmě těch 20 let ten scouting byl zakázaný od toho roku 70, nebo znovu zakázaný. A v roce 90, to, nebo těsně poté, co ten scouting se obnovil, tak to zase velmi jako vyvřelo. A celý 90. léta ta skautská organizace samozřejmě velmi jako nějakým způsobem bojovala s tím, jak se vlastně postavila tváří tvář tomu, že ta komunistická moc ten skauting chtěla zakázat. Jo. Je to, ta skautská organizace podle mě v jistém smyslu jako nejde jenom idealizovat, no, nebo myslím, že je důležitý, že ona sama sebe dokáže nějak kriticky reflektovat, protože v ní jako v jistém smyslu je velmi samozřejmě obrazem společnosti jako celku. To je super, kéž by to dělali všechny organizace, že jo? Tady to jako kritický pohled sami na sebe, protože to je jeden z málo zdrojů nějakého růstu, aspoň kvalitativního. No pro mě tohle byl opravdu strašně zajímavý moment, jo? Protože, jak jsi zmiňoval, tak dělám ředitele Skautského institutu, což dneska je instituce, ve které funguje na mnoha projektech třeba 200-300 lidí, ale jedna z velkých větví té naší činnosti je, že pod nás spadá Skautský archiv, jo? Což dneska je opravdu reálný badatelský pracoviště, který shromažďuje v podstatě, co se dá o scoutingu, kde se jako šustlo, chodí tam badatelé, studenti a podobně. A vlastně myslím si, že jedna z těch hlavních motivů, když jsme to celý rozjížděli a takhle to přebírali, vlastně bylo to, že aby ta organizace si mohla nacházet to místo ve společnosti, tak nezbytně musí nějakým způsobem být schopná kriticky reflektovat tu svoji minulost. Jo. Že to je úplně strašně důležitý. A já
jak jsem v té organizaci opravdu strávil podstatný kus života, protože samozřejmě scout jsem byl od malička, vedcem scoutského oddílu, dělal jsem instruktora na mnoha kurzech, tak si myslím, že člověk má tendenci sklouznout k takovým jako nekritickým uvědění té organizace, jo, nebo začít používat určitý kliše nebo nějaký takový floskule o tom, jak ten scouting je dobrý a tak. A on jako podle mě je, já fakt velmi věřím tomu, že to je jako unikátní pedagogický koncept, který v té dnešní společnosti hraje naprosto zásadní roli a myslím, že čím dál tím místa společnost jako obnažuje tu hodnotu toho hnutí. Ale bez té kritické reflexe tam něco zásadního chybí, jo, že myslím, že ta síla té organizace vlastně vyvírá i z toho, že nějakým způsobem schopná se na sebe podívat kriticky. Super. Hele, možná pojďme se zamyslet na tu dnešní dobu. Vlastně zažíváme určitou jakoby krizi, koronakrizi. A spoustu lidí v téhle době naráží právě na nějakou jakoby jednak pocit špatného leadershipu ze strany vlády a jednak docela hodně lidí, co já vnímám, tak cítí jako i ztrátu jako hodnot v té společnosti jako takový. Jo? Že vlastně my jsme si strašně moc jako na začátku pomáhali v tom březnu, všichni šili ty roušky, bylo strašně moc aktivit a spoustu těch aktivit vlastně nějak buď to vyšumělo, nebo teďka se ta společnost hodně rozdělila na ty, kteří věří, že koronavirus neexistuje, na ty, kteří to berou jako riziko a došlo k takovému pověstnému zmatení jazyků. A dneska mně přijde, že je strašně těžký jako znova hledat nějakou jako, příklady mnoha lidí, kteří by pomáhali tak, jak to bylo třeba v tom březnu. Tak kdybyste tohle, jak se na to díváš ty z pohledu jednak toho leadershipu a jednak z pohledu, co se v té společnosti stalo? Tohle, Petře, jako děkuji za tu otázku, je samozřejmě neskutečně těžká. Jo. Myslím, že si ji klade ledaskdo. Ta otázka je jako velmi politologická, filozofická, sociologická. Mně to, na tom připadá, že to má jedno takový zásadní jádro, který nevím, jestli se dostatečně pojmenovává, že je to pro tu společnost jako neskutečná, obrovská, bezprecedentní zkušenost v podstatě. Jo. Je to jako... Já přemýšlím, k čemu to přirovnat. Jo. Myslím, že když to stáhnu trochu k tomu scoutingu, tak ve scoutingu už běžně je zakořeněná něco, čemu se říká zážitková pedagogika, že opravdu něco důležitého si osvojíš v momentu, kdy prožiješ ten zážitek. A v tom momentu se něco děje, že opravdu ty tvoje hodnoty jsou vystaveny nějakému kritickému momentu. Jo. A typicky třeba, jo, prostě to, co už jako si scouting osvojil, simulovaná nehoda. Jo, jsi na nějakém kurzu vzdělávacím a prostě součástí scoutingu je, že umíš reagovat v krizových situacích. Jo. Prostě jdeš s partou lidí po lese, najednou slyšíš prostě křik a přiběhneš k nehodě. Jo. Ta nehoda je simulovaná, ale ty se opravdu ocitneš ve velmi reální situaci a musíš se vlastně jako postarat a tak. A teď jako reaguješ a prostě vidíš. Samozřejmě najednou v té kritické situaci ty sám o sobě něco pochopíš. Jo. Jo, nějakým způsobem reaguješ, zjistíš, že něco víš nebo nevíš. Zjistíš, jestli to spíš necháš na ostatních, nebo jestli prostě dokážeš zareagovat a tak. Ale vlastně obrovskou součástí té zážitkové pedagogiky a úplně rozhodující je to, že po té zkušenosti nastane něco, čemu se říká review, jo? Že si ty lidi sednou a začnou si povídat o tom, co zažili. A tím se ta zkušenost jako zásadním způsobem zvnitřňuje. A mně ta současná realita připadá samozřejmě velmi složitá v tom, že my jsme jakoby uprostřed té zkušenosti, uprostřed toho obrovského zážitku. A samozřejmě nám v nějakém smyslu chybí to review, to položení si opravdu jako těžkých otázek, který jako čím se vlastně, co se vlastně teď děje, že to tu společnost tak zásadně formuje. A jako rozhodně se to děje. Rozhodně si myslím, že s odstupem doby tohle to bude považovaný za naprosto zásadní situaci a vlastně doufám a věřím, že se ty těžké otázky, co s tou společností to dělá, se začnou pokládat intenzivně. A minimálně můžeme začít my dneska, že? No, jasně, a určitě. A teď jenom, když se ptal na to téma toho leadershipu, tak to si myslím, že je vlastně jako ta jedna z těch velkých těžkých otázek. Že si myslím, že opravdu zásadní věc, která s tím souvisí, je, jak vlastně vnímáme moc. Jo. Jak vnímáme stát jako nějakou entitu, ve které se ta moc uplatňuje. Já jakoby nejsem politolog samozřejmě, nebo studoval jsem sociologii, demografii a jsem představitel organizace, která se hlásí k tomu, že je apolitická, ve smyslu tomu, že jako se snaží dost intenzivně nikomu nestranit, jo, což samozřejmě neznamená, že nemá vstupovat nějakým způsobem do veřejného prostoru. Ale když jakoby já jako soukromá osoba bych o tom přemýšlel, tak velmi zajímavý téma mi připadá, jakým způsobem se mění vztah lidí ke státu a vůbec k moci. Jo, že když to vztáhnu k sobě a ke své generaci, což je jako zkušenost, o kterým umím vyprávět,
Tak já si do jistý míry myslím, že my jsme si zvykli začít jako vnímat politiku jako něco, co bylo delegováno na někoho, na nějaký druh jako úřednického aparátu v uvozovkách, který něco jako spravuje. A za těch posledních 30 let, jako kdyby nenastala úplně ta situace, která by nějakým způsobem tu generaci rozhýbala to měnit, jo? Že by to bylo potřeba. A to se samozřejmě jako teď děje. Já si myslím, že k tomu byl náběh už předtím, jo? Že některý druh jako změn ve společnosti v důsledku technologických změn, jo? Prostě rozšiřující se globalizace, tak rozhodně tady ty otázky už začaly klást ještě před covidem, bych řekl, velmi intenzivně. A ten covid to jako kdyby extrémně urychlil. A myslím si, že se na tom takovým zvláštním způsobem ukazuje, že my jsme si zvykli vnímat to slovo moc s takovým negativním přídechem, bych řekl. Jo, jako kdyby jsme vlastně svěřovali tu moc o věcech rozhodovat někomu a jako kdyby už v tom byl nějaký negativní přídech. Jo. Ale já to takhle jako nevnímám. Jo. Z mého pohledu v podstatě ten leadership by měl být plně vždycky spojený s nějakýma věcma jako, nevím, jako důvěryhodnost, odpovědnost. Jo. Že ta možnost rozhodovat v podstatě jako není v principu privilegium, ale něco, co je obrovská odpovědnost, jo, nebo tak. A teď já si myslím, že tady si jako nějakým způsobem přestali, já to nechci asi používat, je to jako těžký to říkat, ale zdá se mi, že se tohle z té politiky jako kdyby stáhlo, že to přestalo být oblast, která by byla skutečnou výzvou pro ty skutečně zajímavý lídry, který by vlastně v tom životě hledali to, ten svůj leadership uplatnit v té politice. No. A to samozřejmě jakoby perspektivu zpětnou jako škoda. A zároveň si myslím, že se tím otevírá zajímavý prostor pro lidi s nějakým autentickým leadershipem. Zase určitě ty jsi taky zakládal firmu, že jo, větší a řídíš jako velký tým. A prostě když ten leadership stáhnu nějaký konkrétní představy fungování týmu, pro mě je to vlastně taková silná jako týmová role, třeba být jako ředitelem. A to slovo ředitel, to je něco, co vlastně jako svým životem dost zkoumám, protože ještě před mnoha lety bych si vlastně myslel, že jestli jednou budu ředitelem, tak je to fakt divná situace, jo, ale jako furt hrozně zkoumám, co to znamená být ředitelem, bych řekl, jo, a jako nejvíc asi docházím k tomu, že to vlastně je týmová role, že v tom týmu je vlastně prima, že je někdo, kdo je připravený udělat rozhodnutí. Připadá mi, že dobrý zosobnění té role je v tom vytvořit prostor pro to, aby ty lidi se maximální míře mohli rozhodovat sami za sebe. A když se na to rozhodnutí netroufají, tak je tam prostě někdo, u koho můžou věřit, že ho udělá. A to se mi zdá, že jako kdyby té české politice zvláštně chybí. No. Ale nevím, jo, prostě je to velmi těžká otázka ve smyslu, jak to napravovat, jo, nebo jak to posouvat. Ale... Protože i pro mě leadership je jedno z důležitých témat, jednak tím, že sám vedu tým a jednak, že o leadership přednáším. A já se na jednu stranu na to koukám i jako na takovou roli strážce majáku, jo, že vlastně ten lídr, vlastně když to dělá dobře, tak není ani tak jakoby vidět, protože prostě to všechno funguje, ale právě v těch krizových situacích se to projeví úplně nejvíc, ten dobrý leadership. Jestli pro člověk obstojí nebo neobstojí v kontextu té krize. A myslím si, že tam je právě v té krizi hrozně důležitý, aby ty lidi jednak v tom týmu nebo v celém státě tomu lídrovi věřili a na druhou stranu on, aby jim naslouchal. Že to je takový vzájemný vztah, že jakousi část toho rozhodování ty lidi delegují na toho lídra a zároveň ten lídr by měl být schopný s těma lidma mluvit a naslouchat jim a nebejt jenom jako zahleděnej sám do sebe, do svých představ o světě. A to je podle mě takový jako křehký vztah, že já když občas ve firmě, a dělám to málo, ale občas prostě řeknu, hele, bude to takhle. A dělám to dvakrát do roka, že nějakým způsobem direktivně rozhodnu a očekávám, že ty lidi samozřejmě, jakoby, když už rozhodnou, takže to vezmou. Ale zase na druhou stranu, když pak přijdou a řeknu, hele Petře, abych to rozhodl jinak, tak se o tom můžeme třeba bavit jako ex post nebo tak. A příjemně, že v té krizi se daleko víc právě je potřeba té rozhodnosti. No, nějaký odvahy rozhodnout, odvahy říznout. Chirurg potřebuje odvahu říznout a mně prostě přijde, že dneska ten leadership strašně jakoby, krvác tím populismem. Že vlastně se snaží dělat to, co většina by chtěla slyšet, ale bohužel ta krize často potřebuje ten řez, který může být i nepopulární. Souhlas, no určitě jo, myslím, že tam ještě jako jeden důlej, naprostej souhlas s tím, co říkáš, hrozně bych jakoby vyzdvihl z toho, co říkáš, ten faktor jakoby té potřeby důvěřovat tomu lídrovi, že tam je v tom momentu té kritické situace, jo? Že tam prostě někdo je kdo, ale to, mě tam připadá důležitý, že to vlastně opravdu není jako to privilegium, jo? Ale že to je opravdu aspekt té týmové role, jo? Stejně jako někdo umí udělat dobrou tabulku, která nějakým způsobem řeší rozpočet a je to vlastně skvělý manažerský nástroj, stejně jako někdo dokáže připravit program a něco, tak ta týmová role toho lídra nebo toho ředitele vlastně v tom umět
být tam v těch kritických situacích a udělat to rozhodnutí. A ještě si ale myslím, že jako ta škola toho leadershipu je opravdu některý takový situace prostě zažít a zažívat, protože já to zpětně viděl, když se pohlídnu, jo, za těma, nebo já ředitelem skautského institutu jsem teďkom 7 let a fakt jsme to taky budovali s úplný nuly, což ty znáš samozřejmě tu situaci, tak si uvědomuji, že v mnoha těch kritických situacích člověk, jak na to není připravený, tak samozřejmě má tendenci spadnout do nějaký paniky. Jo. A i když ji jakoby nějak ovládne, tak začne mluvit nějakým způsobem. Jo, v podstatě úplně přirozeným způsobem, jako kdyby začne házet vinu za něco na ostatní lidi, jo? Nebo nějakým způsobem se snaží zachovat si tvář sám před sebou a zachovat si nějaký druh jako důstojnosti a tak. Já myslím, že to je vlastně jako, nebo skoro bych řekl, že to je jako přirozená reakce lidský mysli, jo? Jak člověk se lepší a samozřejmě v momentu, kdy si, řekl bych, nevím, premiér státu asi jsi tomuhle vystavený, tak podle mě ten tlak je tak obrovský. Mně vlastně jako připadá, že tam chybí nějaký, u těch jako opravdu lidí, kteří zastávají ty vysoké funkce, tak tam chybí nějaký druh klidu, jo, bych řekl. Jo, jakkoliv ta situace je dramatická a složitá, tak já prostě tam necítím takový ten klid, o který by se bylo možný jako opřít, i když ta situace je jako složitá. A teď zase jo, já prostě tím, že představuji nějakou organizaci a z mojí pozice je těžký hodnotit politiku jako takovou, ale prostě já jako občan České republiky Miloš Říha prostě říkám, že nevím, od výkonu třeba prezidentské funkce v téhle době bych opravdu čekal něco hodně jiného, než jak to dělá Miloš Zeman. To vlastně skoro Andrej, nic nedělá, že jo? Na to, že bych si myslel, že opravdu v kritických situacích jako takovýhle člověk by měl být opravdu přítomný na různých místech a opravdu být tím zdrojem určitýho jako klidu, nebo prostě dokázal si třeba v té realitě vybrat některé věci, na které se zapomíná a poukázat na ně. Jo, to prostě vlastně se neděje. Jo. A to je jasný problém. A když bych vzal třeba Andreje Babiše a ten jako výkon té premiérské funkce, tak já vlastně to opravdu hodnotím, nebo snažím se to hodnotit opravdu s velkou pokorou ve smyslu, že bych strašně nechtěl být na jejich místě, na místě těch borců, který opravdu na každý bávě to musí řešit exekutivně. Ale zároveň já si myslím, že tam se samozřejmě musí nutně projevit i to, že už to fakt dělá dlouho, jo, tu pozici. Podle mě prostě i ten leadership se časem nějakým způsobem vyčerpává. Možná, kdybych to řekl, já přemýšlím, když se mluví o té dnešní realitě, jo, o kritice třeba vlády nebo o těchto věcech, já si samozřejmě myslím, že spoustu věcí by se dalo dělat líp, že prostě ty opatření se dají nastavovat různým způsobem. A mně možná ze všeho nejvíc tomu chybí nějaký druh jako takového nového pozitivního impulzu. Já jako vím, že bych byl moc velký idealista, jako ve smyslu, že si představuji, že zítra by přišel Andrej Babiš a řekl, helejte, já si myslím, že jsme dali, co jsme mohli a prostě pojďte to teda někdo vzít další a my jako v klidu předáme tu moc a budeme pomáhat. Ale ve stejném smyslu možná tohle nejvíc tam chybí, jo? Protože ta dikce je už jako únavná, je prostě zjevně vyčerpaná. V podstatě v tom není žádný druh jako entuziasmu, bych řekl, jo? Něčeho takového, co je jako důvěra v jakoukoliv budoucnost. A to si myslím, že podlamuje tu důvěru té veřejnosti a opravdu i tu reální výkon té funkce ze všeho nejvíc. No. No, je vidět, že ty státy, já třeba sleduju jakoby projevy a vůbec vystupování těch politiků v těch státech, které se daří, jako Tajvan nebo i Švédsko má skvělou komunikaci ministra, nebo Nový Zéland, jejich předsedkyně vlády komunikuje úplně úžasně. A často právě z těch lidí člověk cítí jakoby pozitivní budoucnost, to, že to zvládneme, cítí tam nějakou jako to odhodlání těch lidí to řešit. A vlastně, když já jsem vystrašený, tak bych chtěl přesně mít takového člověka na té pozici, říkat si, jo, tomu můžu věřit, a dopadne to dobře. A jako přesně ten klid, že tě to uklidní. A to si myslím, že právě v tom leadershipu je strašně důležitá role, jakoby ty negativní emoce, které jsou, tak nějakým způsobem uklidňovat. A vlastně říkat, hele, zvládneme to, když budeme dělat tohle, skončí to dobře, dávat tu naději a nějakou tu pozitivní výhled. Já s tím sám mám problémy, že já občas sdílím ty prognozy, které nejsou pozitivní, ale zároveň se lidem snažím vysvětlovat, že ty prognozy se dělají právě proto, aby nenastaly a aby jsme se tomu špatnému scénáři vyhli. A snažím se jako lidem říkat, hele, prostě dá se to zvládnout, když uděláme tohle. Ale bohužel v tom jakoby českým leadershipu, ať třeba se nebavíme jenom o vládě, ale mě třeba hodně zklamala i třeba jakoby jiný neformální elity, nebo i ty formální, jako třeba církve. Dominik Duka tenhle týden jako vlastně mluvil vlastně s jazykem dezinformátorů úplně. A trošku bych čekal, že když to teda nedává ta vláda, že se objeví jakoby hodně neformálních lídrů, ať už to budou třeba umělci, že složí nějakou písničku, že ten národ spojí, ať už to budou lidi prostě právě z církví a tak dále a tak dále. A přijde mi, že jakoby ta krize leadershipu není jenom o té vládě, ale je tak nějak jako v celé té společnosti.
Jak se na tohle koukáš? Já bych asi na tu českou společnost tomhle nebyl tak přísný. Jakože že rozumím tomu, jak to myslíš, a myslím si, že se dají najít jako velmi křiklavý příklady toho selhání, toho leadershipu, ale zároveň si myslím, že v té společnosti českého není zas tak málo. Že podle mě, nevím, pro mě dobrým příkladem je to, že když vezmu třeba Skautský institut, tak pro mě je to takový, že my samozřejmě spoustu aktivit jsme museli omezit a teď najednou jako je ta nějaká lidská energie, tak prostě vlastně hledáš, do čeho ji jako smysluplně nasměrovat. Jo. A jakoby to, co teď je pointa toho, co chci říct, je, že je vlastně i podle mě pro nás v momentu, kdy opravdu aktivně se snažíme najít to místo, kde bychom mohli pomoct ve smyslu, že se na to zapomíná, tak je vlastně docela těžký takové místo najít. Jo. A to je přeci jako pozitivní, protože teď jsme tady seděli a dlouhodobě my tady spolupracujeme, když vezmu ten náš jako projekt, který je dost vidět, že Skautský jsou na Staromáku, tak když jsme se bavili o tom, jako jak vlastně tady udělat vchod. Jo. A podle mě člověk by se jako představil, že tady bude nějaká recepce a prostě bude to. A vlastně my od začátku spolupracujeme s bezdomovcem v podstatě, jo. S partou Pragulik a jsou tady bezdomovci. Takže pro nás je to, a pro ně je to jako startovní práce a opravdu je tady celá řada příběhů lidí, kteří díky tomu, že tady mohli pracovat, tak najednou mají třeba byt a vlastně jako je to pro ně stabilní práce. Takže pro nás třeba bylo velmi blízko na jaře řešit bezdomovectví v podstatě, protože to opravdu byl velký problém. Jo. Najednou v momentu, kdy se vyprázdní ulice, tak na to se možná docela občas zapomene, jo, že prostě vyprázdní se ulice a ty lidi nemají co vyžebrat třeba, jo, nebo prostě, když nikoho nepotkáš, tak dost těžko něco dostaneš třeba, nebo tak. A já jenom vlastně chci říct, k čemu směřuje to, že když jsme jako přemýšleli třeba, jestli tam není nějaká oblast, na kterou se zapomíná, tak jsme zjistili, že ne, že vlastně je tady spoustu organizací a lidí, kteří se tomu problému vlastně věnují, komu můžeš zavolat a řeší se to. Já si myslím, že ta česká společnost, já si prostě nemyslím, že je lepší nebo horší než jiný. No. Je to takový, a taky si myslím, že už jako je pozdě na to, nebo už je to dost dlouho na to, aby jsme se vymluvali na ten komunismus, že to prostě nějakým způsobem deformovalo tu občanskou společnost, podle mě už je to prostě 30 let a na to už jsme skoro jako ztratili právo. Já si do jistý míry myslím, že to možná opravdu bude jedna z největších výzev pro tu naší generaci. No. Prostě, nevím, já jsem 30 let vyrost ve svobodné společnosti a v jistém smyslu myslím, že třeba pro naší generaci je to prostě první obrovská výzva, no, jakým způsobem vstoupit vlastně do politického prostoru, do veřejného prostoru a nějak se s tím poprat. No. A já vlastně věřím, že se to stane, že se to většinou měřítku stane. Já jsem v tom taky optimista, ale já si vlastně cítím jako energii, že pro spoustu lidí to byl ten impuls, že konečně pochopili, hele, on to asi nikdo neudělá, když to třeba neskusíme udělat my, nebo úplně cítím, jako že spoustu lidí začalo nad tím přemýšlet jinak. A budeme stát před jinýma, že jo, krizema nebo hrozbama pro budoucnost, ať už je to klimatická změna nebo právě nějaký riziko dezinformací. A za mě teda by bylo zajímavé, jak jsi říkal, udělat ten debrief nebo nějakým způsobem tu situaci rozebrat, co bychom se z toho měli odníst, co bychom měli dělat jinak. Tak to je docela hezká myšlenka. To jsem si poznamenal právě, že bych to chtěl udělat, možná udělat nějaký kulatý stůl a rozebrat COVID zpětně, co jsme mohli dělat prostě líp, co jsme mohli dělat jinak a jak se líp připravit na budoucnost. No mně připadá, že ta doba začne klást opravdu takový zajímavý otázky, když jim člověk bude otevřený, jo? Takový typu, nevím, musí se divadlo vrátit do divadla, jo? Nebo co bude se všema těma velkýma skleněnýma budovama, až ty velký firmy si uvědomí, že strašně ušetří na tom, že ty lidi budou na ofisu nebo tak, jo? Já se to zdráhám říct, jo, protože ta doba je samozřejmě tragická. Jo. Prostě to, že tady opravdu, já teď nevím přesně to číslo, ale řekl bych, jako jestli to opravdu za ten minulý rok bylo třeba 17 000 lidí. To je hrozně moc samozřejmě. Podle toho zhruba asi o 10% víc než v běžném roce. A je to totální tragédie. Jo. To je opravdu jako šílený v tomhle. A zároveň prostě, když bych si to odvážil říct, tak v něčem samozřejmě ta doba přináší pro tu společnost nějaký zajímavý zrcadlo. No. A já si jako myslím, že samozřejmě to nebude jako kdyby o jednom kulatém stolu nebo tak, ale myslím, že to bude prostě obrovská výzva pro humanitní vědy, jo, na roky dopředu nějakým způsobem tu zkušenost zpracovat. Jo, to, jako, já myslím, že v tom je zárodek něčeho takového důležitého, to jsem někde slyšel o tom někoho mluvit, samozřejmě to není jako moje unikátní myšlenka, ale připadá mi velmi inspirativní, že já prostě, kdybych se vrátil do té doby před tím covidem, tak samozřejmě některé věci jsou takový jako úsměvný, jo? Když si člověk představí, co se řešilo za problém, jo? Že
nevím, v centru Prahy se řešil jeden z největších problémů, bylo, že prostě jsou pandy na Staroměstském náměstí a jak se jí zbavit vlastně, nebo taková nějaká absurdita. Ale zároveň už ta doba před tím covidem, jako kdyby byla těhotná nějakou takovou jako potřebou prostě velmi reflektovat, co se vlastně jako děje, jo? Že podle mě s rozvojem internetu, technologií, které jsou jako aplikace toho internetu a dalšíma, opravdu ta dynamika se tak jako obrovsky nakopla, jo? Že opravdu ta společnost jako taková se začala štěpit na nějaký skupiny, kde, a když jsem o tom předtím přemýšlel, tak opravdu nejvíc příznačný mi přišlo, že opravdu ta štěpící čára je o tom, nebo vede tudy jako zhruba, jaký člověk má vztah ke své budoucnosti, jo? Že když člověk zavře oči a představí si sám sebe za 5 let, tak jestli základně ta představa je spíš jako, že jo, těším se, jako vím, jako co chci a prostě spíš jako nemám obavy. A nebo prostě je to o tom, vůbec tomu světu moc nerozumím, jako a teď mi to nějak ujíždí pod nohama a to. A tyhle věci podle mě ten svět zažíval samozřejmě už jako před covidem ve velký míře. A kdybych tehdy jako mluvil o tom, co je velký úkol těch elit, tak už tehdy bych vlastně říkal, jakože těm lidem, který opravdu cítí ten velký bytostný strach, který vlastně vede k tomu populismu nebo dalšímu, tak úkolem těch elit je vlastně jakoby těm lidem být schopný jako říct, jako nebojte se, jo, prostě vlastně ta cesta je společná. Jo. Není to tak, že my půjdeme a vlastně vás tady někde jako necháme. Jo. Tady je horizont a společně prostě to zvládneme dosáhnout. A zdá se mi, že ten covid to ještě víc tak jako obnažil ty věci, jo, nějakým způsobem. A paradoxně podle toho, o čem jsem mluvil, si myslím, že jako má velmi globální povahu. A v jistém smyslu ten covid je velká globální zkušenost. Opravdu, že to zažili všichni lidi po celém světě. Já si teď jako představuju, že zatímco kdybych před rokem přijel možná do Malajzie, tak by v jistém smyslu mohlo být docela těžké si povídat o tom, jak funguje společnost v Čechách a tam možná. A možná prostě teď tím, že všichni všude zažili covid, tak je hrozně jako silný základ nějaký debatě. Jo? A ta zkušenost je strašně zajímavá. Protože to možná otevírá nějaký jiný cesty k tomu pokládat jako jiný globální otázky, protože prostě změna klimatu je globální otázka. A buď existuje nějaká zkušenost, o kterou se opře možnost se o tom povídat, nebo neexistuje. A v tom samozřejmě ta zkušenost s tím covidem je úplně unikátní, nová, bezprecedentní. A tak. To je super myšlenka. Já jsem tady v minulém díle měl Tomáše Halíka, kde jsme řešili podobný téma, že možná poprvé v historii jsme si opravdu byli jako všichni rovni před nějakou hrozbou. Jo? Že to zasáhlo celý svět, ať už jsi muslim, křesťan, ať už jsi bílej, černý, ať už žiješ v Americe nebo v Africe nebo v Ázii. Že vlastně naraz jakoby ten svět byl v jeden moment prostě jako my proti něčemu. A za mě to je přesně potenciál pro to se ptát, jak ten svět spojit. Jak ten rozdělený svět právě spojit vůči nějakým jiným rizikům. Že si všichni tohle to kolektivní, jako ten kolektivní strach, kolektivní v těch prvních měsících, když jsme nevěděli, co se děje, tak si všichni jsme zažívali podle mě dost podobně. Souhlas, no. Myslím, že to fakt má jako takovou zajímavou globální povahu a já nevím, kdybych tam hledal jednu jako velkou výzvu, mě tam opravdu hodně naskakuje slovo solidarita, protože to si myslím, že bude něco, co bude vlastně vystavený v obrovskému tlaku. Že si prostě myslím, že v době blahobytu, v době, která vlastně zpětně viděno se jeví jako relativně bezkonfliktní a bezproblémová, ta solidarita je samozřejmě snazší než v momentu, kdy nevím, je třeba nedostatek vakcín a my musíme řešit, jestli se taky dostanou do Afriky třeba, protože prostě myslím, že to lidstvo se snadno k tomu může postavit. No nejdřív se postaráme tady jako sami o sebe a pak budeme řešit ten problém toho třetího světa třeba. A to, jako kdyby, já si prostě myslím, že to tomu lidstvu nastaví nějaký fakt specifický zrcadlo. Jo? Jako, já to opravdu nechci srovnávat a myslím, že by to bylo opravdu jako těžký, ale myslím si, že prostě stejně tak jako ty filozofové, sociologové, psychologové byly postavení po holokaustu do situace prostě opravdu silný, nebo prostě obrovský debaty o tom, jak se něco takového mohlo stát, jak se mohlo stát, že prostě národ Schillera, Goethe a dalších prostě nějakým způsobem dopustí takovouhle věc. Jo. A myslím, že vlastně velký vyústění toho bylo jako, že ta otázka není jako v tom, jestli jak je možný, že to byl německý národ, ale spíš který národ by toho nebyl schopný, kdyby vlastně byl vystavený nějakým druhu tohle populismu. A teď jo, podle mě celé to lidstvo posledních 60-70 let, že s tou zkušeností toho holokaustu, který prostě opravdu zásadně ta zkušenost a to, jak se reflektovalo, podle mě zásadně ovlivnilo to, jakým způsobem jako vzniká nějaký globální řád a další. A ten covid v tom, kolik prostě, jaká je to tragédie, samozřejmě to je tolik lidí prostě, který jako končí ten život prostě způsobem, který se samozřejmě nemusel stát.
Je to bude obrovská zkušenost pro tu společnost samozřejmě, jako, která se bude střebávat skrz nějakou humanitní vědu ještě by hodně, hodně dlouho. Možná ještě jeden dotaz tady k tomu tématu. Možná si zaregistroval, že vyšla studie, že nějaké množství, tuším, že to bylo kolem 40%, přes 40% Čechů, dává přednost svojí svobodě před ochranou druhých. A jak si ty tohle z toho vykládáš? Jako, co to vlastně znamená, jako když někdo řekne, že dává přednost svojí svobodě před ochranou druhých? No, to je jako... Podle mě to je takovým trošku jiným gardu přesně to, o čem jsme se vlastně jakoby bavili. No. Jako mně to připadá podobně absurdní, jako když by někdo, nebo prostě pravidelně někdo říká, zachráníme naší svobodu tím, že postavíme plot na hranicích, aby se nemohli migranti. Jo. Jakože to je prostě úplně otočená logika. No, bych řekl. Nebo to je opravdu jako vlastně fakt, já myslím, že to je fakt těžký téma, protože ta krize nebo ten problém je natolik po těch mnoha desítkách let natolik jako hluboký, že opravdu po strašně dlouhý době opravdu ty lidi staví před ty skutečně jako hodnotový problémy. No. Protože jako v dobách pohody o těch hodnotách je vlastně docela snadný mluvit, protože se jich nemusíš jako zbavovat. Jo? Ta hodnota je opravdu v principu možná. Mě to, já si pamatuju, jsme dělali nějaký kdysi tak jako instruktorský kurz a tam byla vlastně jedna aktivita, že nevím, seš v balónu a potřebuješ prostě vzlítnout a přeletět nějakou jako zeď a teď v tom balónu seš s těma hodnotama, jo, a aby si jako ten balón odlehčil, tak musíš některé ty hodnoty vyhodit a teď jako vlastně to vytváří strašně jako zajímavý debatu o tom, jako čeho se v podstatě zbavíš jako prvního, jo, co teda prostě vlastně, jestli když pro tebe je hodnota, nevím, být za každou cenu pravdomluvnej, tak v jakém momentu vlastně si ochotný jako tu hodnotu opustit a proč, jo? A teď nevím, no, myslím, že prostě ta doba bude asi nějakou bitvou mezi pohodlností, jakoby zachováním si toho velkého pohodlí a blahobytu té společnosti, který ho dosáhla a tím a jako nějakou ideou o tom, jestli vlastně na takový blahobyt může dosáhnout jako dostatečný množství lidí, aby tady mohla zůstat zachovaná demokracie. Prostě, no, jako, protože ta demokracie je něco, co vlastně vytváří velký rámec, do kterého se vlastně mají všichni. Prostě, no, těžko se to jako vyjadřuje. No, těžko, myslím, že to vlastně je to prostě ta zkouška pro tu společnost vlastně v tomhle. No. Ale jako já jsem za poslední rok zažil nejsilnější morální dilemata, který jsem kdy v životě zažíval. Takový ty otázky jako OK, když vidím, že je problém, mám spolupracovat s vládou nebo nemám? Jo, najdu si spoustu argumentů, proč vládě nepomáhat, protože to je prostě vláda, kterou bych normálně nepodporoval, ale zároveň je tady tak velká krize, že jako když nebudu pomáhat, tak zase si to budu vyčítat, že jsem nepomáhal. A teďka jako, kde je to řešení, že jo? No, je to ještě fakt hodně zajímavý. Já když jsem jako přemýšlel, seděli jsme tady třeba s lidma od nás týmu nebo tak já jsem říkal, hejte, já si nemyslím, že se musíme strašně tlačit do toho, aby jsme za každou cenu pomáhali, jo? Protože to taky může vést k tomu, že to prostě vlastně nemá žádný účel, jo? Nebo prostě to někdo dělá líp a tak. Ale říkal jsem, hele, já bych vlastně hrozně rád, aby jsme se mohli ohlídnout za 2 roky a řekli jsme, že jsme dokázali jakoby pochopit tu potřebu té společnosti a nějak na ní reagovat. A já si prostě myslím, že to není vlastně jednoduchý, jako, protože my vlastně tu zkušenost teď jako žijeme. A myslím, že za 2 roky se to bude samozřejmě jako reflektovat mnohem jednodušší. Co já třeba. Když bych to vzal teď konkrétně, prostě my, když vezmu skautský institut, jo, tak to naše poslání, tak bych je někde zkusil vzít tu skautskou tradici, zkušenost a prostě propojit ji s nějakou potřebou společnosti. Jo. Snažím se vlastně říkat, že čím víc se skautský hnutí se bude zajímat o tu společnost, tím víc bude autentický a ta společnost se bude zajímat o něj třeba, jo, že mi to připadá strašně důležitý. A třeba, když bych měl vzít nějaký jedno velký téma té blízké budoucnosti, tak si prostě myslím, že to je vlastně jako návrat dětí do škol. Jo, že já si prostě myslím, že někde, že teďkom se odehrává spor takových zvláštních dvou paradigmat v té společnosti. První je taková většinová představa, že i přes nějakou neschopnost politiků se vlastně vrátíme k nějakému normálu, jak to bylo předtím. Jo. Což si myslím, že je trochu chimerický. A na té druhé straně je něco takového, jako svět se změní a ještě nevíme jak. Jo. To je prostě taky takový trochu jako kliše. Jo. A teď mě připadá vlastně zajímavý, jakože úkol těch elit je už teď prostě zkusit nějakým způsobem obnožovat fakt těžký otázky a snažit se tam jako být prospěšný. Tak jako když to vstáhnu k nám, tak to, o čem teď jako velmi přemýšlím, je,
vlastně jako návrat dětí do škol. No, teď si prostě představu tu situaci, kdy ty děcka se tam po těch měsících vrátí, každý má jako jinou zkušenost, někomu umřel někdo v rodině, jo, prostě množí se strašně případy, jako kdy se mluví vlastně o apatii těch dětí a další. A teď si představu toho učitele, jak vlastně stojí před tou třídou a vlastně jako nemůže začít frontální výuku, prostě nemůže rozdat písemky, že jo, nebo jako tohle řešit. A já si prostě myslím, že tady je celá řada fakt skvělých škol, které se s tím samozřejmě vypořádají. Myslím, že tady bude celá řada škol, kterým to bude jako kdyby jedno a prostě pojedou těch zajetých kolejí. A zároveň si myslím, že většina těch učitelů bude v situaci, kdy vlastně možná jakoby vlastně by ocenila v tom pomoc, jo? Nebo tak to cítím, jo? Že prostě by vlastně chtěla pomoct tím, jako jak vlastně pracovat s tou třídou situaci, kde je takhle jako rozstřelená, jo? Protože přesně je to o tom review a další. A tam já bych třeba vnímal vlastně prostor pro nás, jo? Prostě, že, protože to je něco, co ty skauti dělají a umějí. Jo, a teď je otázka, v jakou to může mít formu nebo nemůže, nebo tak. My to nemáme jako rozmyšlený do konkrétní podoby, ale to něco, nad čím třeba teďkom jako bádáme. Jo. A zdá se mi, že tam někde je ta role. Jo. Já si nemyslím, že role skautu nebo skautským institutu je změnit systém. Jo. Já to asi nevezmu a nepůjdu s tím na ministerstvo, protože v principu naše role není jako měnit systém. Jo. Ale zdá se mi, že můžeme jako dobrým způsobem vstoupit takovýmhle způsobem do příběhu nějakého množství lidí. A jestli ty lidi si za 10-20 let vzpomenou na to, že se to stalo a řeknou, jako jo, to vlastně je dobře, že se to stalo, no tak to je asi ten správný výsledek. No a tam bych jako někde vnímal roli těch elit. No, prostě hledat jako pokládat si nějaké jako těžké otázky a hledat si tu platnost. Protože podle mě ta doba bude určitě jako přestát s tím. No ale my jsme měli takovýhle plán a teď jako jsem zaměřený na ten plán a ono to ty 2 roky bude fungovat, ale za 2 roky si taky můžu říct jako vlastně něco jako, kde jsem byl, když hřmělo, jo. Prostě kde jsem stál v ten moment. Ale zároveň si prostě myslím, že pro spoustu lidí, kteří chtějí být aktivní a byli by aktivní, tak je to fakt velmi palčivá otázka. Protože asi prostě to není úplně jednoduchý najít si ten moment, jako kde vlastně člověk by se cítil platně a užitečně a bylo to v něčem. To, jako vlastně ta doba je fakt v tomhle zajímavá. Je to prostě výzva a formuje ty elity, bych řekl. Ale říká se, že nejlíp člověk pomáhá to, kde využívá prostě svoje silné stránky a vaše silná stránka jako skautuje prostě přesně to neformální vzdělávání, že jo, to práce s těma dětma, takže klidně se mi líbí nápad jako udělat třeba nějaký návod pro ty učitele, jako videonávod na to, jak pomáhat dětem překonat prostě traumata z covidu, nějakou jako hravou formou, jak udělat nějaký ten debrief té situace, tak aby ty děcka to jako by naopak posunulo, protože se říká, že to jestli tě ta trauma posune nebo rozbije, tak je vlastně strašně jakoby v té tvý hlavě, jak to zarámuje, že jo? Takže jako návod na to, jak tu situaci zarámovat u těch děcek, aby to spíš bylo jako pozitivní zkušenost, která je podsunula a díky tomu budou jako silnější osobnosti, tak je strašně, strašně zásadní. Jo, naprosto s tím souhlasím. Určitě, já vlastně, když bych teď zase, jo, prostě nejsem pedagog, nejsem metodik, nebo 6 let jsem ve skautský oddíl, jo, prostě to je nějaká moje zkušenost. A já jako zároveň, kdybych to měl hodnotit zase z takového trochu laického pohledu a nebo tou skautskou perspektivou, tak já si opravdu myslím, že ten větší zásek na těch dětech dneska nebudou ty znalosti, které jim utekly. Jo. To podle mě se buď dožené, nebo se jako velmi snadno zjistí, že vlastně jsou to třeba znalosti, které fakt nepotřebují. Ale opravdu ten největší zásek bude vlastně to zpřetrhání těch sociálních vazeb. Takový to, že to je fakt nějaká zkušenost, kterou třeba s těma dětskama nikdo moc jako kdyby nezreflektuje, jo, a prostě nějakým způsobem se to odrazí v jejich životě. My vlastně máme za sebou jeden takový pilot už, jo, my jsme se do toho nějakým způsobem vstoupili v listopadu, v prosinci vlastně ten náš tým tady, co dělá projekt Scouting pro školy, tak prostě si sedli a za týden vytvořili metodiku, která se jmenuje Rozsvici, jsou to vlastně 4 takový třídnický hodiny, je to vlastně volně ke stažení u nás na webu. Ale vlastně vytvořili jako lektorský tým. A my jsme jako si nebyli jistí, prostě ta hlavní myšlenka bylo v tom, my si myslíme, že prostě učitelé toho fakt mají strašně hodně a třeba před těma Vánocema ocenějí to, že vlastně někdo odvede 4 hodiny třídnický s těma dětskama, aniž by ten učitel se na to musel připravovat, může u toho, nebo má u toho být, ale prostě vlastně si u toho trošku odpočne a vlastně umožní mu tu třídu třeba nahlídnout trochu jako jinak. A říkali jsme si, co se jako stane, jo. A dali jsme to ven jenom na Facebook, někdy jeden příspěvek, ani jsme to moc nekomunikovali. A za 2 dny jsme měli přihlášených 60 škol. Jo, vlastně úplně strašná věc, jako rychlá, museli jsme to vlastně stopnout v úzovkách, protože jsme neměli víc lektorské kapacity. Jo, prostě zůstalo to na tom webu, takže když ty školy se o to přihlásily, tak si to mohli stáhnout, tu metodiku od nás dostali, ale jako lektorsky jsme prostě zvládli odvést jenom třeba 20, 30 škol.
reálně to fakt zasáhlo 2000 dětí, v podstatě to jako 150 hodin, zadarmo samozřejmě pro ty školy. A jako ta reflexe je, ta zpětná vazba je hrozně hezká, takže podle mě s ní hrozně jako čiší to jako, jako určitá bezradnost, jak si s tou dobou poradit. To, že to je samozřejmě dlouhý, že jo, protože prostě pro ty děti je to jako extrémní. Myslím, že pro spoustu těch učitelů to byla i forma nějaký terapie, protože tam byl někdo, kdo si s nima jako v ten moment potom vlastně povídal o té situaci. A to je to podle mě fakt jenom narůstá teď. A já určitě podle mě třeba, jako když se často se mluví o doktorech, který nějakým způsobem vedou tu bitku za nás v těch nemocnicích a to jako ona jediná na záchrana naše, podle mě se to v obrovský míře děje, tak si myslím, že jako jiná bojová linie fakt jsou ty učitelé jako a je to taky obdivuhodné jako nesmírným způsobem. No, podle mě. Takže tam třeba, jako, já to se snažím říkat jako takový příklad za nás, jo, že jako jakým způsobem přemýšlíme, že tam si myslím, že je nějaká těžká otázka, tam bychom mohli mi naskočit jako bez velký pompy, jo, nebo to není něco, co by mělo být nějak oslovený, ale prostě to přirozený vyjádření toho, že prostě to je místo, kde máme nějakou zkušenost, nějaký leadership a tam, pokud prostě to hnutí říká, že by mělo být společnosti platný, tak tam si myslím, že by se dalo něco dělat, jo. A vnímal bych to, že to prostě by mohl být ten způsob toho myšlení jako kohokoliv, kdo vlastně má tu ambici nějakým způsobem pomoct. Prostě najít si nějakou takovou těžkou oblast prostě, nebo to. Rozhodně minimálně rozkryvat vůbec, které ty oblasti jsou ty, které budou potřeba, protože já jsem nedávno měl diskuzi s jednou lékařkou, která mi říkala, že vlastně ty lékaři teďka jakoby ty věci zažívají, ale až to skončí, tak teprve to na ně dolehne, že jo? Protože prostě viděli umírat tolik lidí, kteří v životě tolik jako neviděli umírat. Jo? Spoustu těch lékařů normálně jsou na oddělení, kde se třeba vůbec neumírá. Spoustu sester jsou sestry, které pracují s miminkama, ale teďka prostě se starají o covid pacienty. A vlastně teď jsou v takovém zápřehu, že to jako nemají, nebo ona mě říkala, že to nemají jako šanci teďka střebávat, protože se to děje. Ale až tohle skončí, tak vlastně bude ta společnost jakoby teprv potom jako ty věci že rozdejchávat. A to bude podle mě velká jako moment jako využít těch metod 21. století. Jo. Prostě třeba destigmatizovat vůbec terapie, že vlastně terapie není nic špatného, že člověk má terapeuta. Bavit se o těch věcech hromadně, jako ty témata otvírat, možná i trošku se zeptat, jako jaká je teda role médií, protože si myslím, že ve spoustě věcech média jako se projevily dobře, ale ve spoustě věcech za mě teda jako těžce taky selhali, to jak o těch věcech informovali a tak dále, a tak dále. A já se vlastně na to na jednu stranu těším, jako hledat prostě ty poučení z toho. Na druhou stranu si myslím, že to bude ještě možná těžší, než si teďka dokážeme domyslet, že teďka je ta krize, ale že po té krizi vlastně přijde jako jakási nová a taková jako jiná, jo, takový prostě spoustu lidí třeba ztratí práci, že jo, a budou jakoby deziluze, spoustu lidí ztratí podnikání, už nikdy nebudou chtít podnikat. Takže já z toho mám trošku i taky strach, co přijde po covidu, no. No, já se snažím, když o těch věcech přemýšlím, mluvím, jako nepoužívat tolik slova prostě strach nebo selhání. Já vlastně hrozně Já si prostě myslím, že je správný, že to jako říkáš, jo? Protože si myslím, že nějakým způsobem kriticky myslící intelektuál si těmhle slovům vlastně jako nemá vyhýbat a má je používat vlastně ve správném kontextu. To znamená, že když řekneš jako média v nějakém smyslu selhali, tak hrozně mi to připadá třeba oprávněný. Já se tomu fakt jako vlastně vyhýbám, protože pro mě je to hrozně těžký to říkat, protože vlastně se mi zdá, že bych nevěděl, jak jako na to líp, jo? Jestli mi rozumíš. Jo? Vlastně je to pro mě hrozně těžký třeba to vyslovit, protože si sám sebe představím v roli nějakého toho šéfredaktora nebo tak a ta situace mi připadá vlastně natolik jako komplexní a v jistém smyslu jsem zároveň vděčný za to, že si myslím, že vznikly docela nový nějaký formáty, kde se ty informace dějou a ty lidi si k ním našli cestu a do toho zahrnu samozřejmě nějaký tvůj jako způsob informování o tom covidu, který mi připadá vlastně jako velmi poctivý a byl jsem za ně osobně vděčný. Mám velmi rád třeba od Českého rozhlasu, jak tam chodí ten Jan Konvalina prostě pravidelně a teď jako tam fakt strašně srozumitelným i nadějeplným způsobem o tom mluví. Teď mi přišlo jako strašně dobrý příklad té novinařiny toho dneška, nějakým, myslím, že to byl v Respektu článek, kde si prostě vzali na paškál ten fenomén, že prostě spoustu vysokoškolských studentů se vlastně navzájem nevidělo se svýma spolužákama. Jo. A teď jako si myslím, že prostě to musí spoustu těm dětskám vlastně jako rezonovat a je hrozně super, že to někde jako někdo zmíní a vlastně dá najevo jako znám tu situaci, rozumím jí a tak. No a tam někde jako vnímám,
Je to prostě nějaký takový jako sociologický, psychologický problém a myslím, že to fakt bude velký úkol těch humanitních věcí s tím trošku jako poradit a nastolovat ty věci. No. Jako slovo selhání se strašně zdávám používat, no, jako v nějakém smyslu. To je fakt pro mě teď je to takový složitý, ta doba, nevím, no. Jsem to asi myslel nejvíc v kontextu třeba těch dezinformací, jo, že to považuji, že jsme nechali jako zajít moc daleko. A možná to není selhání médií, jako spíš prostě, že my jsme věděli, že ten problém tady je, ale třeba já osobně to bude jako moje selhání, že ještě víc jsme prostě neudělali jako prevence vůči dezinformacím, protože mně přijde, že jako, je to problém, který jsme prostě nechali rozjet, aniž bychom ho jako řešili a teď se dostal do stavu, že bude velmi těžký ho řešit. A zároveň, jako když to říkáš, jakoby nebyl to zároveň problém už předtím, jako obrovský, jo, před covidem, podle mě, nebo prostě právě to téma těch... Právě jo, že ten, mě připadá, jako kdyby ten covid v podstatě spoustu takových různých aspektů toho životního stylu a podstaty fungování té společnosti, jako kdyby ještě víc obnažil, jo, nastavil tomu nějaký zrcadlo, urychlil ty věci. Jo, mě vlastně v jistém smyslu fakt fascinující připadá téma internetu, sociálních sítí, jo, to je... Víš, že už tady párkrát zaznělo, že se bavíme o hodnotách. Já si prostě myslím, že pro skautský hnutí je opravdu jako velká hodnota uchování demokracie. Je to jako velmi specifická oblast. Prostě tím, že ten skauting byl v Čechách v podstatě opravdu jako třikrát zakázaný, vždycky to bylo za těch totalitních režimů. Jako kdykoliv, jakože ten skauting v jistém smyslu jako lakmusový papírek kvality demokracie v téhle zemi, jo? Že prostě kdykoliv tady byl jakýkoliv totalitní tendence nebo zřízení, tak okamžitě prostě skauting zakázaný, skauti do vězení a konečná. A já vlastně, když přemýšlím o tom, co jsou zajímavé rizika té totality dneska, rizika pro demokracii, já mám takovou metaforu, prostě, kterou jsem si proto našel, jo, že planeta společenská krize, jako kdyby byla taková zeď, jo, a teď ta společnost jako prožívá různý krize a teď jako je přeleze třeba, jo, tu zeď, nebo jsou různě velký. Ten covid je fakt hodně vysoká zeď, jo, podle mě. A teď jako řešíme, jestli to přelezem. A když to jako nepřelezem, tak si myslím, že se od té zdi můžeme odrazit takovým jako dvojím způsobem, který vlastně nás vrací hrozně jako do minulosti. A ten první způsob je něco, čemu říkám takovej jako konzervativní populismus. Jo? Něco takového prostě jako povídání o nějakých starých dobrých časech, jo? Který zpravidla vlastně jako nikdy neexistovaly. Jo? Něco takového jako jo, tehdy to bylo... Jo, jo, vlastně nikdy nebyla, že jo. Přesně, jo, přesně. To, že jakože vlastně tváří té krizi a tomu, že ta společnost prostě místo toho, aby jako si uchovala nějaký druh pokroku, vlastně nějakým způsobem umenšování množství utrpení na světě, jo, nebo chudoby na světě, jo, to mám spojený s tím pokrokem, s tím, že se nám daří přeskakovat ty zdi. Tak jako kdyby se od té zdi odrazí někam zpátky do nějaký podivný historie, jo, a přesně jeden směr té historie je prostě konzervativní populismus, nebo jakýkoliv druh populismu, který v podstatě těm lidem říká, hele, my vlastně zachráníme to dobrý z toho světa, uděláme to jako za vás, jo, nebo prostě ochráníme tady tradiční rodinu. Jo, prostě já jsem vlastně katolík, jo, já se hlásím ke katolicismu spíš, jo, ale vlastně tohle mě strašně rozčiluje, jo, protože to prostě vůbec nemá nic společného jako s vírou, jo, to je takový prostě formulování takového podivně prázdného světonázoru, jo, prostě ochráníme nějaké hodnoty, tak jak si ale my ty hodnoty představujeme, že by měly být v podstatě. A je to taková forma zvláštní jako totality. A druhý takový směr zároveň, který mi připadá teda ještě možná mnohem zajímavější a takový méně zřetelný, je něco takového jako technologická totalita. Jo. Podle mě prostě opravdu ten zajímavý fenomén, který ovlivní tu budoucnost ještě víc a tak je to předmět nějakého zkoumání, je prostě internet. To slovo, jako ta technologie toho internetu. To já fakt považuji za něco takového jako nevím, ve 14. století byl knihtisk, jo, který extrémně urychlil šíření informací, v podstatě umožnil... Střelný prach, když vynalezli, tak taky to byl úplně jako game changer. Přesně, no, ten knihtisk mýho pohledu, nebo prostě 19. století, samozřejmě jako období nějakého pokroku, ale ten knihtisk, jo, prostě najednou obrovský rozšíření informací, obrovský jako nastolil témata typu, jako co se vlastně může tisknout, jo, prostě co jsou škodlivé informace, co nejsou. A teď se to odehrávalo na nějaký ploše staletí tyhle věci. A teď prostě ten internet vytvořil úplně, řekl bych, nějakou novou vrstvu toho života, novou vrstvu, ve kterém se odehrává nějaký jako společenský život. A teďkom vlastně vznikají aplikace internetu. Něco, co vlastně bere tu technologii a uvádí v život v nějaký formě. A jedním z takových jako vrcholů té aplikace, nebo vrcholných, jako jedním z nich jsou rozhodně sociální sítě. Jo. Prostě zároveň Facebook, já mám tady 15 let, dejme tomu, jo, Twitter, něco mladší, Instagram ještě mladší nebo další. Ale tyhle
tyhle platformy, oni nemají žádným způsobem jako demokratickou povahu, že? Ale jako kdyby si začali podle mě v nějakém momentu ke svým uživatelům chovat jako k obyvatelům. Jo? Jako kdyby vlastně tím vznikal nějaký útvar, ve kterém vzniká jiný druh jako vztahu, než já jsem tady zřizovatel služby a ty jsi uživatel. Jo? Podle mě prostě tam je něco fakt zajímavého ve smyslu, fakt to jsme se kdysi bavili, když jsme zakládali paralelní polis, tak to pro mě tehdy byl vlastně strašně zajímavý příklad, který fakt jako pro mě byl takový změna mindsetu nebo vystoupení z out of box, co se stane v situaci, kdy něco jako Facebook přijde s důchodovým pojištěním třeba. Řekne prostě radši uzavřete důchodové pojištění s naší službou, než třeba prostě, že si budete platit důchod jako v České republice. Jo? Co vlastně, jakože to je hrozná challenge pro ten stát, tak jako známe. Jo? Prostě stát, tak jako známe, tady 200 let, jako zásadně. Že? A teď jako tady ty platformy podle mě zaplňují nějaký prostor, který ten stát jako zaplnit neumí, zároveň to není jako dostatečně prozkoumaný. Povaha těch organizací samozřejmě demokratická. Jo? Mě připadalo fakt zajímavý, když vyply vlastně Trumpovi ten účet a najednou to vyvolalo tu diskuzi, ale samozřejmě ta otázka tady visela ve vzduchu mnohem díl. Jo? Jako jakým způsobem, jo, to, že ta věc má obrovský vliv na nějaký společenský dění, jako jasný, ale vlastně ten vliv nemá žádnou demokratickou povahu. Prostě není tam žádná demokratická kultura podobně. Jo, a to je jako druhý typ takový hrozby, podle mě, když ta zeď té krize bude moc vysoká, ta společnost prostě s demokratickýma hodnotama, se solidaritou, s nějakou ochotou prostě vnímat tu společnost, jako tu zeď nepřeleze, tak to zaplní podle mě nějaký druh takový jako technologických korporací, prostě, který jako zase změnění vnímání techniky. Já bych si hrozně přál, aby ty technologické korporace vlastně v jádru měly taky nějaký jako ušlechtilej cíl, protože já vím, že jako jasně jsou na burze, snaží se hromadit zisk, ale já furt si říkám, že tam pracují reální lidi, že tam jsou třeba ty zakladatelé, který třeba Google, vím, že ty zakladatelé Google vždycky měli to motto don't be evil a ve spoustě věcech bych jim věřil možná víc než i těm státům něčem, jako třeba zakladatelům Google. Nevím, jak Zuckerberg z Facebooku, tam u něj mám velký otazníčky, ale třeba u Ilona Muska bych vlastně skoro jakoby byl radši, aby některé věci rozhodl on jako ten lídr, protože pro mě je třeba ten symbol toho lídra a já bych mu třeba svěřil nějaké rozhodování o tom řešit climate change, klimatickou změnu bych radši svěřil Muskovi než vládě Spojených států. A to bylo zajímavé, že jsem byl na přednášce nosil Nobelovy ceny Daniela Kahnemana a on vlastně tam řekl jednu zajímavou myšlenku, že si myslí, že klimatickou změnu budou daleko schopnější řešit autokracie než demokracie. Že prostě ta demokracie se o tom pohádá a vlastně ta autokracie to bude řešit. A vlastně v tom sále byl hrozný šum, protože to bylo v New Yorku a New York je velmi, velmi liberální, takže takovýhle názor tam byl opravdu jako pro ty lidi, jako že stávali ze židle. Ale já jsem tím pak přemýšlel, říkal jsem si vlastně možná bychom měli i přehodnotit, jako, že jsou prostě problémy, který budeme potřebovat řešit prostě jiným trošku jako přístupem. A já nevím, jaký ten přístup má být, ale prostě na zamyšlení to, že prostě klimatickou změnu potřebujeme řešit rychle a evidentně jako jsme se třeba v Česku ani neshodli, že existuje zatím. To je samozřejmě fakt zajímavý. Já k tomu, co si teď říkám, mám dva takový dva podměty, které mi k tomu naskakují. Oni jako ty klasické demokracie, nebo pokud bychom říkali, že kolebkou demokracie je to starý Řecko, tak oni proto ten institut měli, že jo? Oni prostě v momentu ohrožení si zvolili ze svého středu, na tom říkali diktátor, tehdy asi, já myslím, že tomu říkali diktátor, a tomu prostě svěřili na jakýsi období v podstatě dramaticky vyšší moc právě proto. Myslím si, že jo. A prostě proto, aby se nějakým způsobem s tou hrozbou vyrovnali. To znamená, že ta demokracie nějaký druh takovýhle instituce měla. Já se to samozřejmě neumím úplně dost dobře představit jako v současné realitě. Ale já si myslím, že to jako naráží na jednu věc a to je v tom, že tady prostě jsou tady hrozby globální povahy, ale neexistuje tu v podstatě nějaký koncept demokratického uspořádání, který by tu globální povahu mělo. Já si mi rozumím, že prostě existuje tady v podstatě v tuhle chvíli jenom spoustu národních států. Jo? Existují mezinárodní instituce, které to nějakým způsobem jako propojou, ale ty výzvy vlastně globální povahy nemají v podstatě tu protiváhu v tom, že by tady bylo nějaký druhý demokratický uspořádání, který by vlastně demokraticky ho mohlo řešit. A já ještě k tomu, k té důvěře v ty technologie nebo k lidem, který vlastně ty korporace zřídily,
Já jsem asi povahu určitě jako technooptimista, jo, nebo technologický optimista. Já určitě prostě vlastně velmi věřím v tu vědu, velmi věřím ve vědu, jo, nebo prostě ve schopnost toho člověka se s těma výzvama vyrovnat. Podle mě to, že tady po roce vlastně od toho, co se o tom covidu začalo masově mluvit, je vakcína, jo, nebo několik vakcín, říká, obrovský, jo, to úžasný, je tak jsme měli slavit obrovský, týden v kuse, přesně, jo. to je obrovský výkon Zázrak. jako lidský mysli a lidský vědy. Ale mám v tom jeden takový otazník, na který mě kdysi přived polský sociolog Zygmunt Bauman, jo, napsal knížku, která se jmenuje Modernita a holokaust. A tam on podle mě rozebírá jednu fakt zajímavou věc. Jo. On podle mě říká, v tom 19. století to lidstvo dosáhlo obrovského pokroku. Jo. Tam ta modernita byla něco, co to lidstvo opravdu vystřelilo strašně jako daleko. Určitě to byl způsob toho, že právě nějaký druh základních hodnot, nějaký zboží, kapitál a další se prostě dostal k více lidem. Ale on vlastně říká, že holokaust jako nějaký koncept vyvraždění vlastně národa jednoho nebyl jako jenom o tom, že prostě nějaká zvrácená mysl měla jako zlou myšlenku, jo, ale byl i o tom, že vlastně jako existovala technologie, jak toho dosáhnout. Jo. A ta technologie samozřejmě není jenom otázka jako ve smyslu stroje, ale vlastně uspořádání společnosti, který to umožní. Prostě v podstatě tak složitý proces umožní to, že v různých místech toho soukolí jsou lidi, kteří se vlastně necítí zodpovědní za ten celek. Jo. On v podstatě říká, že něco jako holokaust může dost dobře být něco jako nezamyšlený důsledek té modernity. Něčeho takového, co prostě, když ta modernita se postovala tak rychle, tak může mít přesně takovýhle vyústění, který si nikdo neuměl představit a člověk, který vymyslel jako sériovou výrobu, si jistě neuměl představit, že to prostě určitým způsobem může sloužit něčemu takhle zrůdnému a hrůznému. Že? A já myslím, že on tam někde na konci si klade otázku, jako co může být nezamýšlený důsledek postmodernity. Jo? A já si v tom smyslu kladu otázku, co může být nezamýšlený důsledek toho, že v podstatě budeme jako ignorovat to, že ty takhle velké instituce, které mají obrovský vliv, v podstatě rozhodující vliv na tu společnost, nemají v podstatě demokratickou povahu. Jako z mýho pohledu jako kumulují obrovské množství informací, dat, které nespochybnitelně v podstatě využívají k nějakému prostě zvyšování zisku bezskrupuloznímu a z povahy věci, prostě je to biznis. A jako kdyby, podle mě se tím tvoří nějaký druh takový jako nějakého společenského uspořádání, pro který není ještě dost dobře pojem. Jo, prostě není to ani stát, ale už to dávno taky není jenom prostě technologická organizace, jako technologická firma. Jak ono je teďka i vidět, že si myslím, že ten celý COVID by se choval úplně jinak, nebejt sociální sítí, protože spoustu lidí, já jsem viděl studii, měl jsem myslím, že na poslední konferenci kritické myšlení, že vlastně během COVIDu daleko více lidí začalo čerpat informace ze sociální sítí. Místo toho, aby začali čerpat třeba z televize nebo z těch jako starých médií, tak vlastně ohromně za dobu COVIDu vzrostly prostě vliv sociálních sítí jako místo, kde lidi chodí pro informace. K tomu třeba ty algoritmy, které těm lidem zobrazují ty informace, které se jim vlastně jakoby líbí, nebo kterých budeš mít větší pravděpodobnost, že díl zůstane na těch stránkách, aby si jim prodal více reklamy, tak naraz, jestli náhodou jako Facebook a sociální sítě jako tu situaci v něčem nemohli jako zásadně zhoršit. A já si tu otázku kladu a ano, na jednu stranu dávám tu vinu leadershipu vlády, na druhou stranu dezinformacím, ale jako algoritmy sociální sítě je další kandidát, kde to vinu jako hledat. Proč jsme vlastně nebyli schopni jako se na těch věcech shodnout, reagovat a vůbec vlastně víc nějakou diskuzi. A teď mi přijde, že to je spíš zákupová válka, než by to byla diskuze. A myslím, že ten Facebook tomu jako dost nahrává. Já jako bych si vlastně na tu otázku, kterou si položil, jestli za to do nějaké míry taky můžou ty sociální sítě prostě odpověděl jednoznačně ano. Jako podle mě ten algoritmus podle mě je už dostatečně známý a prozkoumaný. On asi jako nikdo nevidí přesně do těch střev, jak to funguje, ale jako to, že ty sociální sítě v podstatě monetizují tvoji pozornost, jo? To je asi ten hlavní princip a už je to taky jako podle trochu klišé to dneska říkat, nebo zdá se mi, že se to opakuje na mnoha místech. A zároveň asi ne dostatečně, jakože to, že ta služba je zadarmo, tak v podstatě znamená, že jakoby si kupuje ty informace o tobě, v podstatě ona jako ty jí platíš těma svýma informacema. Těžce, no, platí, přesně tak. A pak těžce jakoby zneužijou k tomu, že z tebe mají jako hodně peněz. To, že ty sociální sítě vlastně nevedou ke kritickému myšlení, ale k tomu jako spíš k sebepotvrzování nebo k potvrzování vlastního pohledu na svět je podle mě už v podstatě dost jako známý fakt. No. Právě jako to, mě to fakt připadá jako obrovsky zase zajímavá oblast pro humanitní vědy, no, nějaký jako zkoumání
Vlastně já bych to opravdu nejvíc jako pojmenoval, že si myslím, že něco jako Facebook, Instagram, Twitter, Google, Apple, že tady ty party už se někde jako pohybujou, že se tomu furt říká jako technologická firma, a já si prostě myslím, že už jako tady to už není jako moc přesný označení, že si prostě myslím, že to je jako někde v prostoru mezi jako jasným přiznaným technologickým biznesem a státem, protože podle mě oni mají zásadní vliv na to, jak ta společnost prostě existuje, funguje. Pokud máš 2 miliardy uživatelů, no tak v tu chvíli prostě máš jako historicky bezprecedentní vliv na to, jak ta společnost funguje. A to je podle mě potřeba říct v podstatě na prvním místě. A tak, no. Tam jako vlastně mám fakt zajímavý bojiště, prostě, protože v momentu, kdy jako opravdu vzniknou dost silný nástroje, nějaký umělý inteligence, který se jaksi postaví někam do čela těchto technologií, no tak se vlastně bavíme o něčem, jako je současný faraonství, že jo. Prostě nějakým způsobem tam neexistuje žádný duch jako demokratický svobody. To, jako pro mě je to, jako taky jsem technooptimista víceméně, jako že si říkám, že technologie vlastně často vyřešily i, oni vytvořili ty problémy, ale zároveň na ně vyřešili často, vytvořili řešení. Jo. Takže je to takový jako tandem toho, že vlastně s pokrokem přicházejí nový problémy, ale pokrok je zase to řešení na ty problémy. A tak dále, a tak dále. No. Akorát problém nastává v tom, že se může stát nějaký ten zvaná singularita, že se to urve moc, moc rychle a už nestihneš udělat tu korekci, že ten systém se vlastně vyosí tak moc, že vlastně se to rozbije natolik, že už nebudeš schopen to znova opravit. No, z toho mám třeba strach já jako ohledně umělé inteligence, myslím, že to má i víc lidí, myslím, že i zrovna Musk o tom hodně jako kriticky mluví a vlastně, že ta umělá inteligence, ty dopředu nedokážeš dohlídnout, co může, jako ten zamyšlený následek prostě nedokážeš domyslet. A může to být taky velký průšvih. No. Takže já jsem optimista v rámci technologií, ale u umělé inteligence mám velký vykřičníček a spíš z toho mám jako respekt. No. Je v tomhle ještě v kontextu, co ty jako říkáš, mě na tom připadá hrozně zajímavá taková jako idea, která je zase stará, z těch 90. let. O tom psal ten Francis Fukuyama, že on to prostě pojmenoval tím, že jakýmsi nějakým vítězstvím liberální demokracie v podstatě nastalo něco jako konec dějin, že vlastně se prosadil ten dobrý systém. Podle mě ono to samozřejmě něčemu směrný, ale zároveň jako velmi pravdivý, jakože zase, když jsme se bavili, nebo když mluvím o sobě nebo o nějaký naší generaci, tak já si myslím, že my jsme vlastně vyrostli jako ve velice optimistickém světě, jo, takovýho pocitu prostě, že ten budoucí horizont je vlastně vždycky dobrý, jo, bych řekl. A podle mě teprve jako, já si myslím, že jak když se nad tím zamyslím, tak pro mě se něco takového začalo lámat v tom opravdu teprve až s tou ekonomickou krizí třeba 2008-2009, jakože tam najednou něco, že v té společnosti začalo pro mě jako zvláštně to a pak přišla uprchlická krize, ale ten covid tohle to podle mě ještě jako akceleruje. Jakože já si prosím, že určitým úkolem, když jsme se o tom bavili pro ty elity, je vlastně, aby ta společnost jako nepropadla nějakému zbytečnému a destruktivnímu jako pesimismu. Já si prostě myslím, že je důležitý se zachovat nějaký druh jako racionálního a odvážného pohledu na budoucnost. A nějakou ten pokrok je samozřejmě jako fascinující. Já teď jako z poslední doby nebo z poslední doby z nějaký doby mám, já odpočívám šachama, jo. Si hrozně rád hraju šachy. Jo. Zahrajeme, já taky. Rád, jo. A je to pro mě takový, jako že prostě od malička hraju a vlastně baví mě dějiny šachů, že, protože to je fakt strašně zajímavý zrcadlo, jako dějina tak, ale s tím poslední době mě fakt jako šokovalo, to je pár let zpátky, jo, jako, že v podstatě postavili počítač na ty šachy, jmenuje se to Alpha Zero, ono to poučí, Zero prostě počítá, jako funguje to na nějakém principu toho neuronového učení, což mu vůbec nerozumím, jo, to nechápu, ale fascinuje mě ta situace, kdy vlastně naučili ten stroj nějak pravidla, on 4 hodiny hrál sám proti sobě a po 4 hodinách porazil do té doby nejlepší počítač, vlastně jako jiný, jo, a to jsem prostě způsobem, kdy vlastně jako hrál tahy, které byly nejdřív dost nesrozumitelné, ale vlastně velmi rychle se začaly objevovat v praxi těch velmistrů. Jo, že mě vlastně připadá strašně zajímavý, že ta technologie samozřejmě, když najednou ji postavíš proti sobě, tak vlastně jako tu kreativitu lidskou může jako i posouvat jako zásadním způsobem. Takže vlastně v tom jako spatřuju ten optimismus, že podle mě jako ty věci, které zešly z toho lidského mozku, v podstatě to lidstvo posouvají jako zvláštním způsobem zase někam jinam. No já vlastně přemýšlím, kdy naše generace začne říkat, jako, nebo začne si stejskat po tom starém dobrém světě, kdy jako i my vlastně přijdeme o takový ten jako radost z toho novýho. No. Tak. Největší jako optimismus měli v těch 60. letech, že, kdy vlastně byly květinový děti, hippies a vlastně do toho přišly ty technologie a oni si opravdu mysleli, že budoucnost bude, v jedné té básni napsali, že ty
lidi budou jako tancovat na rozkvetlých polích s těma počítačima v zájemné harmonii a symbioze. Něco na ten způsob. Jo. A vlastně to byla jako oslavná píseň té dobré budoucnosti, ale spoustu těch otců, zakladatelů internetu dneska jakoby to vůbec nehodnotí, jako, že se to vyvinulo dobře, jo. Protože oni opravdu očekávali, že když lidi budou mít v kapse veškeré znalosti lidstva, tak že vlastně to bude vést k enormnímu dobru, moudrosti. A měl jsem tady i Věru Jourovou, která vlastně přímo komunikuje s Zuckerbergem, a ona tady říkala v podcastu, že mu říkala, že vlastně Facebook měl spojovat, ale že Facebook rozděluje a že vytvořil ještě větší bubliny, než možná v té společnosti byly. A že tomu jako vyčítá. Tak to tady říkala v rozhovoru. No. A mně to taky přijde, že vlastně ten první internet byl strašně pozitivní, že všichni si to mysleli, že to je jenom čistě dobro, že jako z toho nemůže vzrůst něco špatného, škodlivého. A my teďka vidíme, jako, že vyrostlo. No. Jo, a tak to je takový, to je, nevím, tak to bylo takový klišé, no, ale prostě ve všem, co stvoří člověk, je něco dobrýho a něco takovýho jako špatného, no, to prostě jako ty dějiny učí dost jasně, no, ale vlastně ty technologie, to je fakt hrozně fascinující, no, tak jako prostě, když si vezmu, že teďkom v kapse každý člověk má v podstatě mnohonásobně větší výpočetní kapacitu, než měli lidi, když jako dostali člověka na měsíc, jo, tak prostě to je vlastně zajímavý, co to na nás klade za výzvu, že ta otázka zní jako taky jako s tou technologií můžeme strávit jako zbytek života jako ťukáním prostě zpráv na Facebooku, který vlastně žádný obsah nemají, ale ty prostě máš takovýhle stroj v kapse a co s ním můžeš vlastně podniknout všechno, to je fascinující, prostě jako zajímavý. Hele, úplně na závěr, já se vždycky ptám na osobní hodnoty, tak jaký jsou tvoje nejdůležitější osobní hodnoty, jako se bavili o společnosti, ale bych chtěl ještě na závěr povědět o tobě jako o člověku, tak jaký jsou tvoje hodnoty? To je zajímavý, to je vlastně, že se o tom těžko mluví, tak aby prostě člověk aby to prostě nebylo banální, no. Já přemýšlím, jakože kdybych na to odpovídal, tak bych asi se snažil nějak odpovídat, co bych si jako přál, abych prostě nějakým, jakou roli bych prostě chtěl hrát pro ty ostatní lidi, jo. Já si prostě myslím, že ty hodnoty se vlastně nejvíce celý opravdu v nějakých situacích, kde ty ostatní jako můžou ocenit to, že ty hodnoty nějak jako zastáváš. Nevím, chtěl bych být asi jako někým, kdo prostě cítí pocit smyslu ve svém životě do té míry, že vlastně jako ho může posilovat i od těch ostatních lidí. To prostě je pro mě nějakým způsobem velmi důležitý. Asi nějak sám pro sebe, řekl bych pro tu svoji generaci, čím dál tím víc obnažuju jako tu hodnotu té solidarity. Já si prostě myslím, že v té velmi optimistické době, která se vlastně jako zvykla na to, že jsou tady vzdálení a dobrý horizonty, já si myslím, že vlastně těch 30 let je do jistý míry jako vyznamení toho, že jsme překryli jako problémy, které prostě někde pod tou hladinou rostly a vlastně jsme si je odmítali připustit. A to se mi nějak jako velmi spojuje s tím slovem solidarita. No. Jako toto vnímám jako něco takového, jako snažit se vlastně myslet na ty slabší. No. To se mi zdá jako nějaká velká výzva, jak pro mě, tak pro ten svět kolem. No, asi nevím. Jakože vlastně, když... No. Jako cítit pocit... Asi kdybych to znamená se cítit pocit smyslu do té míry, aby to bylo autentický a vlastně to něco dávalo i ostatním lidem a nezapomínat na slabší. Myslím, že to je krásný hodnotový rámec. A když jsem o tom mluvil, tak to se mu hodně rezonovalo. Takže a vím, znám tě, že ty věci žiješ, takže se taky dá říct, že vlastně to nejsou jenom, jak jsi to říkal, prázdný, ne prázdný, jak jsi to nazval, že ty hodnoty jsou často, jak jsi to řekl, banální, nebo jak jsi použil to slovo? No, tak jako vlastně, když se mluví o těch hodnotách, tak si myslím, že tam bude vždycky riziko, že člověk jako sestoupí k něčemu, co vlastně vyzní prázdně, nebo je to taková jako floskule, nebo prostě vlastně, jako, že o těch hodnotách se podle až do momentu, než ty hodnoty jsou vlastně vystaveny opravdu nějaký reálný zkoušce. Ta hodnota existuje reálně tehdy, když opravdu je hodnotou a to znamená, že je prostě vystavená nějaký jako kritický situaci. Jo. A to já si prostě myslím, že já vlastně mluvím o té generaci, myslím, že to totiž tak většinově je, že vlastně my za těch 36 let jsme prožili opravdu možná to nejlepší, co se s těch dějin zažít dalo. Jo. Že podle mě ty naše hodnoty
že se o nich dá napovídat spoustu, no, že prostě ta doba vlastně ve skutečnosti ukáže, no, jestli jako ty hodnoty jsou reální nebo nejsou. Ale... Ty jsi vlastně to začínalo tím, že jsi řekl, že scouting má v sobě to anglický ink a že to je konání. Možná mě k tomu napadá, že vlastně hodnoty jsou taky konání, že to vlastně, že ta hodnota se projevuje až tím činem. Ne, no, rozhodně, no. Podle mě hodnota se prostě projevuje, že v nějaký situaci, kdy se něco jako láme, tak ta hodnota se hraje tu skutečnou jako roli, jo. Že opravdu se vlastně zachováš autenticky v duchu toho prostě, jak, o čem bys řekl, že je pro tebe důležitý, no. A to si prostě myslím, že je něco, co nás čeká, no. Všechny vlastně asi nikdo z nás neví, kdy to přesně přijde, jo. Že to já vlastně hrozně, nevím, jsem pak opatrný, ví, když se mluví o scoutech jako o něčem, co je automaticky, že ten člověk je jako nevím, prostě hrdina, nebo silná osobnost, nebo nějaký takový bohatýr, jo, nebo prostě myslím, že to vlastně není automatický, že se to prostě vyjeví v nějaký situaci, kdy opravdu dojde na lámání chleba. No. Mě vlastně ještě k tomu, to je možná, když jako věci spějeme k závěru, tak vlastně víš, když jsme se bavili o tom pocitu smyslu, mě vlastně v tomhle asi přišel strašně inspirativní Viktor Frankl. Jo. Já nevím, jestli se ho znáš jako autora, prostě jako nejvíc, vlastně, jo. Jasně, no. Jako pro mě, nevím, právě když se jako bavím o těch hodnotách, tak mě vlastně hrozně vždycky naskočí tohle, jo, že vlastně potom si myslím, že v té debatě o těch hodnotách člověk prostě musí být hrozně, musí jako hrozně podezřívat sám sebe, jo, že v momentu, kdy začne prostě mluvit o nějakým, jako jak ten svět má vypadat a jako co vlastně je důležitý a tak, tak si myslím, že už v ten moment, kdy tohle to vypouští z pusy, tak by do jistý míry měl být takový jako prostě spochybňující vůči sám sobě. Mě vlastně to vždycky v takové situací právě vrací k tomu Franklovi, což byl ten prostě vídeňský psychiatr, který se ocitnul v koncentračním táboře a těsně po té válce prostě zjistil, že všichni jeho blízký umřeli a s odstupem několika měsíců napsal tu knížku Přesto říci životu ano, kde v podstatě s takovým jako úplně šíleným, nepochopitelným vědeckým odstupem vlastně zkoumá to, co se v tom koncentráku dělo a on v podstatě pro mě tam přišel vlastně s takovou jako zásadní myšlenkou. Jo, že podle mě občas se v těch debatách používá jako Maslowova pyramida, že ten člověk je vlastně nejdřív zvíře a potom prostě teprve jako dochází k něčemu, co je duchovnější a co jsou ty hodnoty. A mně vlastně připadá, že on nějakým tím svým svědectvím tu Maslowovu pyramidu trochu jako postavil na špičku, že on vlastně jako říká, že ten člověk v nějakých opravdu jako nejkritičtějších situacích dokáže najít v nějakým jako svém činu, v nějakým prostě pohledu na budoucnost, v nějakým jako aktu pocit smyslu, jo, a že vlastně jestli něco toho člověka fakt strašně definuje, tak je to právě to, že to je prostě bytost, která je vlastně ve velmi kritických situacích dokáže najít ten pocit smyslu. No. Tak to je asi, nevím, to by mi přišlo jako, nevím, no, to bych rád v tom životě svým hledal nějak. Jak to vlastně sám pro sebe cítíte, jak jako vlastně dávat lidem odvahu, aby ten pocit smyslu nějak hledali a nacházeli a cítili. A už teď, když to říkám, tak mi to připadá prostě jako banální a trapný a jako kliše. Já jsem úplně, úplně stejný, že smysl je určitá jako vrcholná a zároveň ta nejvíc v tom franklovském vlastně ta nejvíc přirozená touha, kterou my všichni máme. Jo. A já jsem nejhůř v životě cítím, když ztrácím smysl, když už třeba vlastně si říkám, jako a co dál a kam jako třeba tu krizi koronou, co můžu dělat. A když nějakou, jako zase chytím nějaký smysl, tak zase to je to nejsilnější. Takže si myslím, že to shrnul velmi hezky, no, že ten smysl je vlastně to jako jádro, nejenom asi motivace, ale vůbec toho prožít nějaký ten hodnotný život, nebo spokojený, naplněný a tak dále. Takže za mě teda taky strašně zásadní hodnota. Ještě mě vlastně jenom pro mě ještě taková jedna, teď mi to jako naskočí, když jsme se bavili o té době, já si prostě myslím, že vlastně pro spoustu lidí to bude i taková řekl, jako zkouška dospělosti. Jo. Když pro lidi, řekl, jako našeho věku nebo něco mladší, je to pro mě taky vlastně velký jako zajímavý téma, který mi jako se spojuje s tím scoutingem a jeho rolí jako dneska. Prostě je to něco, o čem přemýšlíme jako delší dobu a už jako před covidem jsme to řešili. Že kdybych vnímal, co vlastně jedna z těch velkých výzev třeba pro scouting dneska je vlastně to, že tady je spoustu mladých lidí, u kterých s tím, jak se prodloužila ta doba toho života vlastně, jak zkusím se posunout ty jednotlivé fáze, tak opravdu podle tady vznikla nějaká skupina lidí, o kterých by se dalo říct, že jsou to jako dospívající dospělí, jako lidi, který vlastně ta společnost považuje za dospělý, ale oni se vlastně necítějí být dospělýma, protože v té společnosti jako vymizely určitý rituály, který k tomu pocitu vlastně jako vedou, jo, nebo ten člověk hodně může v podstatě různý věci jako odkládat a možná se k ním v životě ani jako nedobrat, že vlastně převezme tu odpovědnost za některé věci a tak.
A to s tím pocitem smyslu samozřejmě jako velmi souvisí, že jo, prostě, že nacházíš v nějakém dospělém životě. A zároveň si prostě myslím, že ta doba třeba v tomhle fakt bude zajímavá, protože si prostě myslím, že pro spoustu lidí vlastně to vystavení té situace, jako která vlastně není tak happy clappy, tak jako bude nějakým způsobem. Jo, že z mého pohledu možná si platí o té současné doby, že jakkoliv strašná tragická zkušenost může mít v sobě zárodek nějaký jako obrovský kvality do budoucna. Je to, co jako rozhodne o tom, bude to, jestli dokážem tu zkušenost prostě zreflektovat a nějak jako jí pro tu společnost vytěžit. No. Ale zásadní věc. Jak o tom mluvíš, tak já jsem si vzpomněl a už jsem to chtěl někde říct, ale myslím, že jsem to ještě nikdy neřekl, ale že v době válek bylo méně depresí, protože právě lidi měli jako daleko intenzivnější ten smysl přežít, zaopatřit rodinu jídlem a tak dále. A mě možná ta finální myšlenka k tomhle tomu přijde, že by to bylo super, kdyby ta korona krize právě jakoby víc obnažila to téma smyslu. A že ty lidi se vlastně vzpomenou, že to zažili, když něco smysluplného udělali, když na začátku třeba šili ty roušky, takže si pamatují tu emoci toho, že vlastně jako něco smysluplného se dělo. A to by pro mě bylo strašně jako hezký ponaučení, no. Jakoby, jo, je to korona krize smysl víc. Určitě, no, určitě. Jo, hodně, jo. Myslím, že to prostě, že no, že tohle bude ten úkol možná těch elit, nějaký té budoucnosti na takovýhle věc nějak. Jo, určitě ta doba třeba taky nějakým způsobem vrací do toho společenského povědomí vůbec to téma smrti, jo. To je podle mě něco, co vlastně tím jak ta společnost se mnohem víc atomizovala, jak vlastně už málo kde asi existují opravdu takový ty více generační soužití třeba na jednom místě. Tak jakože vlastně to téma té smrti se taky dostalo vlastně postupem času někde jako na okraji toho společenského vnímání a to taky vlastně nenasvědčuje tomu vnímání toho pocitu smyslu. Mně vlastně připadá sympatický, že vlastně ten Frankl prostě říká, že to, co definuje toho člověka, je ten pocit toho smyslu, že vlastně v tom životě dokáže nacházet, že vlastně nějakým způsobem dokáže vnímat, že pokud ten pocit nemá toho smyslu, tak je to vlastně velký problém. Že? A jako to, že třeba dokáže člověk nějakým způsobem přijmout jako svoji konečnost a vlastně nějak jako do toho života vnoří nějaký druh jako opravdových zážitků. A v tom vlastně mi připadá, že ten scouting je zajímavý, jo? Že podle mě v podstatě už ve velmi útlém věku ti umožní zažít některé druhy věcí, které jsou v podstatě dneska i vzácná komodita. Jo? Že podle mě není spíš už většinově daný, že někdy v životě vidíš východ slunce třeba. Jo? A že prostě vlastně ten čas, který prožíváš, má nějaký parametry, jako víc slunce vychází a zachází. Nebo že zažiješ třeba noční přírodu, jako něco takového prostě jako zvláštní estetickou věc, která do toho života vnáší nějaký ten. Nevím, no, jako kdybych, když to vrátím k té dnešní době, tak tam je podle mě spoustu věcí, které najednou takovou jako s takovou dravostí se najednou vervou do té životní reality, jo. Že to lidstvo jako kdyby prostě si vytvářelo mantinely pro to, aby vlastně ty věci nemuselo tolik vnímat a samozřejmě ta příroda je taková, že vlastně se nějakým způsobem zase jako vtrhne do té věci a nevím. No, bude to zajímavý. Určitě nás čekají, rozhodně nás čekají zajímavý časy. No. To každopádně. Díky moc za úžasný rozhovor. Děkuju za pozvání, Petře, děkuju moc. Já doufám, že všichni z toho jako trošku zmoudříme, no. Já bych si to strašně přál, když už zažívám něco blbýho, tak ať z toho aspoň trochu si něco odneseme. Moc všechny zdravím a mějte se dobře, no. Ať se daří, hlavně buďte zdraví. Ahoj přátelé, tady Petr, díky, že jste tenhle ten díl sledovali a jako malý dárek pod videem najdete odkaz na webinář, který se jmenuje Myšlenkové mapy a vizuální plánování. A já jsem ten webinář dělal ve spolupráci se společností Samsung a dohodli jsme se, že ho dám teďka zdarma na týden, takže můžete ho shlédnout bezplatně. Webinář o myšlenkových mapách a vizuální plánování, řeším tam metodu True Today z knížky, a řeším tam myšlenkové mapy, jak si je sestavit, proč jsou dobrý, proč jsou důležitý. A je to takový drobný dárek pro vás, že Deep Talk sledujete. Takže mějte se krásně, ahoj.